Novostavba knihovny ve spáleném Poříčí byla oceněna odbornou porotou v soutěži Stavba roku Plzeňského kraje za naprosto přirozenou urbanistickou i hmotovou intervenci do historické části obce. V zadním traktu severní strany náměstí vyniká novostavba knihovny navazující na rekonstruovaný domek z 19. století jak prostorově, tak i co do své archetypální formy podlouhlého stavení se sedlovou střechou. Porota si cení rovněž otevřeného a vzdušného podkrovního prostoru. Výtahem propojené přízemí a podkroví jsou nejen prostory pro vypůjčení a posezení s knihou, ale také pro pořádání vzdělávacích a kulturních akcí. Město touto realizací naplňuje svůj cíl soustředit veřejné funkce i život obyvatel do svého centra. Tady u nás v Eurosoftwareu jsme hrdí, že díky naší práci se můžeme aktivně podílet na rozvoji našeho regionu. A cože to vlastně děláme? Tomáši, co děláš? No, právě to studuji, to je o sebe. Tak to vidíte.